아, 주스부스터 리벨트 있다. 솔로시 브크라치오니 리셀 레터르 이름의 레모 텍스나 타무시 뜨는스카 그린시 레넴 스쿠시메 툴레피알코 tam něco nebo není. Já teď nevím, jestli tam něco bylo nebo ne. Bylo tam něco nebo nebylo? Markneme a uvidíme. Ha, tak ne. Já myslím, že jsem tady kdysi něco našel. Tak to je jenom objel. Ježíš, on zas nevyleze. Tak si zaplaveme ve vodopádu. Myslím, že to jde, ale teď si nejsem úplně zcela jist. Potápěč. Tak co? Dobrý, jde to. Slíst. Bezpečně. Moment, jo, to je. Termitiště. Tak. Bůrám rád. Fakt rád. Mám to rád, moc rád. Tak. Doufám, že jsem nenechal motorku moc blízko. Jo, voda si jela dolů. He, sloup drží. Motorko. Motorko. Já jsem tě nechal, motorko. Tady je, fuj, dobrý. Musíme domů. Potřebuji tam odpravit spajky dole. Dneska, jestli jsem správně počítal, tak by měla být horda. Noc jsem úspěšně přečkal. Byla temná, jak temnota. Aha. Tady se nám to zase načítá. Dobrý, máme auto, tak se nám to snad nějak zase načte. Co to tamhle vidím? Uhlí. Pěkná lopata 574 a mám lopatu. Jo, jenže to je ta obič. Škoda, no. Tak bych ji určitě bral. Majo, co tu chceš? No, my máme totiž kočku Máju. No. What the f? Co to je? Zajímavé. Jo, to je climb. Oil jsem prostě nenašel. Lehni, hajzle. Tak, tu máš. No to si nech. No, nač to zkouším, když to stejně nic neseberu. Jakož máme plno, tak zase jdeme zpátky na silnici. Hele, tamhle vidím vodu, zdá se. To se mi nezdá, to je fakt. Tady zase nějaká otrapkyně. Co máš? To si nevezmu. Tak to použijem. Nic. Tak jdeme dál. Aha, tam je spálené území. Krutí brko. Tohle si vzít můžeme. Je fakt, že náboje teda moc nepoužívám, že používám jiné věci. Odkryl jsem si velice velký kus mapy, ale furt to není dost k tomu, abych se přiblížil k polovině. No, lepidlo by se mě hodilo, no, počkej, nemám ho tady.
Majku, já tam nevidím. Ne, nemám lepidlo. Hele, ale na co tahám tohle? Sakra. No moment, teď jsem to udělal blbě. Takhle. A chtěl jsem dát pryč třeba baterii. Ona lepidlo první. Počkej, kterým směrem jedu? Tamhle. To je krev. Tamhle taky loužička. Trubička. Měl bych častěji zkontrolovat, co mám u sebe a co mám v koši. Nákupním, protože pak to mám zbytečně zaplácaný. Jo, tebe si všímat nemusím. Olej neceme. Nebo chceme. Světlo u sebe mám, takže si jedno vemem. Olej nemáme, hele, ona si mě všimla. Hezky. Nebo jestli vezmeme. Dáme si sváču. No, sedla si fakt hezky do prostředka obrazovky. Ty vole, zmiz. Do prostředka obrazovky, holka, holka. Jo, tady už jsem teda byl. Kolik máme? 7 hodin, paráda. Zatím je čas dobrý a řekl bych, nebyl jsem už tady. Ne, ale jsem nedaleko jednoho místa, kde jsem přespával. A to, tady to. Jo, moment, chtěl jsem něco zkusit. Já nechci další železo. Tady někdo něco mě psal ohledně. Jo, to je normální hlína, to nic. Hlína a pak je tam písek a kámen, tak to nic. Tak to je na nic. Takže teď budem tady na tom místečku, kde jsem přespal. Jo, dobře tohle. Lepidílko. Zase. Písek. Hele, nemám nějak moc volného místa teď. Co jsem to zase vyvedl s tím? Počkej, tamhle máme nářadí hned vedle. Čau. Ježiš, zase tady mydlím lopatkou. Vezmem hřebíkovačku. Co? Teprve se rozmáchla, už dostanu ránu, jo? Na hlavu, ne? Co máš? Tak se zrovna ošetříme. Semínka. Ty vole, ten zmetek mi zlomil nohu. Ještě, že toho nosím tolika. Co mě tady přibylo? Něco mi to přibylo a nevím co. Další ty lezec. To máš nic. Jako by mě tu něco přibylo, než mám dvě volné místa, teď zase nemám žádný volný místo. Asi vyhodím. No podíváme se. Kdy jsem tam les minule. Dveřma, jo. Dobrý den. No ty to tady likviduješ, ty pindo. Jo, tak to není nářadí, to je jídlo.
Podíváme se dozadu. Auč. Jste mi to vyžrali, co? Tyhle nezapomeň chcípnout, jo? Tak tu máš, protože se skováváš do sloupu, ty dobytku. Dobrý no. Hezky to děláte, kluci. Hezky se mi skováváte. Moment, vodu ne. Vodu. Čekej. Aha, tak vodu jo. Ale já jsem se chtěl podívat hlavně. Tady syrový maso, to brát nebudu. Ještě tohleto si vezmu. Koukej, což toho mám. Vodu si taky vemu. Si to pak vezmu. A tohle je něco jiného. Já hledám talíř s hotovým jídlem. Další maso. Jestli teda najdu, protože se mně stalo, že jsem našel hotové jídlo. Vajíčka. Jako na schvál, ne. Takže si vezmu to maso. Jdeme dál, no. Pryč odsaď. Je nějaký šero. Moment. Kudy dom? Asi tudy, že jo? Tamhle jsem kousek neprojel. Tamhle je voda. Jo. Koukám, že můžu takhle to nasměrovat. Jedeme. Jedeme domů. Už konečně. Uá. Ježiš Maria, bacha na tu vodu, ty vole. Doufám, že to jde. Ne, nejde. Nejde to projet, nejde to projet. Tak nic teda, takže pojedeme zpátky a doprava. Tamhle přes město. Jaj, to mě štve. Tady máme jezero. Tiki taka. Bajkalské jezero. Wow, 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 to je krámu tady, to je krámu tady. Gumy. Můžem pak vyměnit. Už jsem se lek. Já jsem zapomněl, že to je tady takhle vymršený. Furt je tak hnusně zamračí, no. Ha. Když se zjevilo, že plech nějaký má, pak to zase zmizí.
Tady jsem před nějakým časem už jel. Ano. Zapomněl jsem vydat léky, jo, hele. Antibiotika s sebou nemám, tak musíme vzít tohleto. No až dojdeme, tak musím nosit antibiotika, no, to se nedá nic jinýho dělat. Ne, prostě. Ta hra nemá ráda. Pojď, puso. Ani nic nemáš. Zmetku. Taky nic. Jinak v tento den, co to teď natáčím, tak je... další díl z YouTube, na YouTubeku, nebo na Uhelníkovi, nebo jak se to jmenuje přesně, teď nevím. Video z Alfy 15, tam ukazuje několik zombíků. Pak nějaký sázení asi nových květin tuší, myslím, že snad půjde vypěstovat rostliny, aby jsme si mohli uvařit pivo. Pak tam ukazoval, co to tam bylo, kriminál, vězení, z betonu, takže to tak snadno rozbit nepůjde. Co to tady, to sekání zas má bejt. Zas někdo otravuje. Teď neotravuju, nemám čas. Jo a kudy pojedem? Doprava musíme. Jo, tam je hřb... bytůvek. Jo, vím, koukal jsem. Nové plodiny. Tři dokonce nové plodiny, Chvíli zastavím. Do prdele, co je? Pardon, velice se omlouvám za tohleto, to bych dělat neměl. Čekej, kde je tady obchod s nářadím? Tadyhle. Tak se tam zajedeme mrknout. 11:30. No, i kdybych to nestihnul, tak co? Tak se neposeru. Hlavně nechci pnout, aby mě to nerespawnovalo někde v prdeli světa. Doplníme zdravíčko. Starý jeden odsaz. Moc toho tady nezbylo teda. Jo, palice. Zkrapovat vlastně nebudem. Počkej, něco do ruky, na obranu. Já zkusím zhasnout, abych je tak neprovokoval. Moment, to jsem asi prošel tudy, jo.
Nic. Hasáček pěkný. Zase hasáček pěkný. Už zase otravujou. No ty vole. Nechte mě bejt, nechte mě bejt. Ne. Nic mě nedali. Ale fuj. To byl hnusný zásek. Ještě mrknu tady. Ha? 16. To se můžu vyrobit doma. Spoustu jsem jich tam nechal. Správně upír všechno sežere. Ty vole. Mažem pryč, je tam nějak moc velký kravel. A jedem dom. A rychle domů. Krávo uhní, ne? Sakryš, krucajs. Sexem a nejsem schopný to tady projít. Takže mapa. Hele vole, nezapomeň si tam udělat postel. Jdem. Je to nedá, ty vole. A sandwich hnusnej. Zkaženej. Není tady nikde voda? To jsou někde ty jeskyně. Jo, vole, abych do nich nevlít. Ne, ty jsou tamhle. Tamhle jsem se utopil. Tady by to mělo být v pohodě. Jedna hodina, no to bude akorát. Tamhle už jsem byl. Když tam bude něco užitečného. Aha, byl. Prášky si můžeme vzít. 71 level. Jo a maso. Tady máme masičko. Hele! Ha, dochází nám benzín. Papír, iron, jo, tady mám ty gumy. Rychle, pič. Co kdyby tady něco bylo? Ne, minibike neceme. Jo. Tak to tady necháme. Jedem. Nepůjdem po cestě. Majo. Máš tlustý sklo. Já vím, že jsi hezká kočička, ale... Jej. Jej! Kurňa, to jsou skoky! Těsně vedle. Škoda. Koukám, že jsem ani nemusel zpátky.
proč si rozbíjí motorku? A hele, už jsme skoro doma. Teď se asi proletíme. Opsa! Jo, jedem! Ne, do nářadí tady nejdu, to si nechám na jindy. Najít se ještě asi nebude aktuální. Domové, sladký domové. Už jsem zase tady. Motobazár. Bua! Co tam dělá zmetek? Šmejdi blbý. Dva jsem pozval. Člověk nemá klid na hraní, furt někdo otravuje. Jak si tam klidně leze zmetek. Ale zdálo se mi, že slyším bouchání. Nějaký divný. Čiže tohle rozeberu, protože jsou až uvnitř. Mě to vygeneruje vevnitř, ty prchanty. Takže naházíme hrampádí sem. Takže házíme krámy. Nemám spojky.
No slack. Au. Jestli mi to samo propadlo. Ke všem čertům. Já nemám cement. Jsem si obral sebou. Jo, asi bude v motorze. Má schovat, teď asi neuslyší. Že tam mám jiný gumy. Už zase voním na 100 kilometrů. Hrgot. Tam leze furt, ne? No, konečně po něm.
Chtěl jsem tady hledat ještě ty pichláky, i když oni se sem nedostanou. Snad teda. Já jsem přišel o dobrý gumy, kam jsem je dal. Jsem to zase omylem vyměnil. Nemám je tady. Žlutý gumy. Masa máme dost. To je paráda. Tak si vezmeme jiný gumy, no. Ať nezdím se šmejdama. Jsem si to nějak nevšiml vůbec, že mám špatný gumy. Jak se mi to povedlo? No, úplně snadno. Při rychlým přesouvání. Tak. Motorka je parádní. Opravená. 583. No, může být ještě o chlup lepší motor, ale to už je minimum. Takže. Chtělo by to nabrat. Věci si. A připravit se na atak. Tohle spíš tak do sbírky. Jako jiný věci. A. Benzín tady taky nepotřebuju. Já tady jsou dvě vajíčka, vidíš, to bych si mohl udělat kousek masa. Jdem se do potravin. Jestli tam máme něco k jídlu. Tady máme, no tak lichý počet, neber to po dvou vejcích. Tak jsme si napapali. Já bych ještě tu baterii hodit do pryč. No. Tak v tomhle díle by to bylo teď asi všechno. Já se budu připravovat na hordičku. A uvidíme se příště, takže čus, bus.